Probíhá nácvik praporu Čestné stráže. Jedná se o výcvik cviků, které provádíme při slavnostních příležitostech. Momentálně jsme dělali slavnostní pochod, ten se provádí hlavně při vítání delegací ministra obrany na Valech. Celkový výcvik, ten má za účel sladit celý prapor po jednotkách tak, aby fungoval jako jeden chlap v podstatě. Tak nácviky probíhají v praporu jednou týdně a s hudbou tak, jak je to dneska, jednou měsíčně. Dvakrát za rok cvičíme s hradní stráží společně, a to před 8. květnem a 28. říjnem.